Ahoj děti, na straně 7 pokračujeme druhým cvičením, ale před druhým cvičením je rámeček, kde si připomeneme něco o přímé čáře a bodě. Takže pojďme na animaci a všechno podrobně probereme. Tak co tady je nejdříve? Přímá čára prochází bodem A. Takže já nejdřív mám narýsovaný bod A a potom rýsují přímou čáru, která prochází středem toho bodu. To je ten bod A. Výborně. Přímá čára neprochází bodem A. Takže mám narýsovaný bod A, no a ta přímá čára se mu musí vyhnout. Někudy jinudy vede. Úplně jde bokem. Neprochází bodem A. Přímá čára prochází bodem A i bodem B. Takže máme dva body a teďka pravítko nejdříve přichystáme tak, aby přímá čára procházela oběma středy těch bodů, těch křížků. Přímá čára prochází bodem A a neprochází bodem B. Takže pozor. Pět mám dva body a musím se podívat, kterým bodem přímá čára musí procházet. Bodem A. Bod B míjí. Jde bokem, neprochází bodem B. Dvěma různými body může současně procházet jen jedna přímá čára. Takže pokud mám dva body, tak existuje pouze jedna přímá čára, která dokáže tyto dva body propojit. Zkuste že každá další buď prochází jedním nebo druhým bodem. Takže tady máme přehled všeho, co jsme si připomněli. No a jdeme na druhé cvičení. Tak. A přečteme si zadání cvičení k řešení následujících úkolů použij sešit na rýsování. Takže opět, jako v prvním cvičení, sešit, kde nejsou žádné linky, kde asi máte podložku, abyste dokázali psát i rovně podle řádků. No a společně vyřešíme úlohu A. Opět si přečteme zadání. Vyznač bod C, Poté narýsuj tři přímé čáry, které procházejí bodem C. Beru si tušku, rýsuj bod C, raději někde uprostřed toho papíru. Tak, bod C, nyní se beru pravítko a mám rýsovat tři přímé čáry, které procházejí bodem C. Takže ne písmenem, ale bodem, či tady prostředkem, tam, kde se to kříží. Tak první přímá čára, potočím pravítko. Druhá přímá čára, která prochází bodem C. No a teďka, aby to vypadalo trošku hezky, abych se trošku vyhnul tomu bodu, myslím písmenu. Aby to nebylo přešketané, a takhle třetí přímá čára, která prochází bodem C. Tak, takhle je řešení. Tady to. No a vy nyní přerušte video a pokuste se o řešení ve svém sešitě na rýsování. Až budete hotoví, podíváme se na cvičení B. Výborně, doufám, že se vám dařilo. A pracujeme dál. Vyznač bod D, poté narýsuj dvě přímé čáry, které neprocházejí bodem D. Tak to byste mohli zkusit sami. Přerušte video, narýsujte, za chvíli budu rýsovat já a ukážu také další řešení. Výborně, máte hotovo, porovnáme se mnou. Vyznač bod D. Tak bod D. Dvě přímé čáry, které neprocházejí bodem D. Takže pravítko, a teď se snažím vyhnout se bodu D. Tato přímá čára i. Tato přímá čára. Neprocházejí bodem D. Další řešení? Tak vlastně podobné. No a vy? Neprocházejí přímé čáry bodem D u vás v sešitě? Skvělá práce! Jdeme dál. Čteme zadání C. Vyznač bod A a bod B. Poté narýsuj jedinou možnou přímou čáru, která prochází současně bodem A i bodem B. Tak to narysuji nejdřív já. Takže, bod A, bod B. Berete si pravítko. A teď chvíli přesně. Pokládáte pravítko tak, abyste měli jistotu, že až budete rýsovat, že vaše přímá čára bude procházet oběma body. Tak tohle vypadá dobře. Tak, možná tady se mohl chytit ještě malinko nahoru. Tady je další řešení, výborně. No a teď vy samostatně. Není to úplně jednoduché. Možná, že by to chtělo víc dvojic bodů, které budete propojovat vždy jedinou přímou čarou. Takže já vám přeji hodně úspěchů a těším se u dalšího cvičení.